Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Palmovka. Palmovka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Invalidovna. Invalidovna. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Křižíkova. Křižíkova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Florence, přestup na linku C. Florence, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Náměstí Republiky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na linku A. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Národní třída. Národní třída. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Anděl. Anděl. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Smíchovské nádraží. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Radlická. Radlická. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jinonice.
Jinonice. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nové Butovice. Nové Butovice. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.